Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasické vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. A dneska tady máme speciální podcast, protože není to o žádném týmu a prakticky ani o žádném konkrétním tématu, ale uděláme si svůj žebříček top 20 hráčů za rok 2020. To znamená, že vybereme 20 hráčů, kteří jsou pro nás nejlepší já mám svoji nominaci, Vilko má svoji nominaci a pojedeme od 20. místa až k prvnímu. Zároveň i vy do komentářů můžete napsat vaší dvacítku, jak by vypadala vaše top dvacítka nejlepších hráčů od prvního do 20. místa, napište to určitě do komentářů a zároveň můžete hodnotit i, i naše umístění a můžete až na konci videa klidně můžete napsat, jestli se vám víc líbila Vilkovo nominace, nebo respektive uh, Vilkovo rozhodnutí a Vilku výběr hráčů, nebo můj výběr hráčů. Takže můžete to potom taky napsat do komentářů, s kterým výběrem souhlasíte více a k tomu třeba doplnit i svůj. Vilko, můžeš jenom pro na začátek říct, uh, ze kterých hráčů jsme vlastně vybírali? Hmm, vybírali jsme vlastně z hráčů, kteří který, jsou nominovaní do ty ankety The Best. Tam je jedenáct futbalistů. Je tam Tiago Ronaldo, De Bruyne, Manem, Mbappe, Messi. Neymar, Ramos, Salah a Van Dijk. To je oficiálna nominácia, s ktorou ja osobně akože dosť nesúhlasím. A my sme si tam pridali ešte pár našich mien. Uh, Nemusíme ich vlastne ani rozprávať, ale chyba tam strašne veľa futbalistov. Za mňa veľa z týchto hráčov, ktorí sú v tomto rebríčku. Niektorí dokonce ani nie sú v tom 20 členom výbere. A niektorí sú akože hodne, hodne, dá sa povedať, že nízko, respektíve majú vysoké umiestnenie. A to asi aj u teba, predpokladám. Yes, já ja tady ještě dělám jednu změnu, musím <laughs> na jednoho hráče. <laughs> OK, <laughs> okay Ale klidně začni s tvojí dvacítkou, ja, já, si to tady prohodím. Já ja jsem dodat, že tak videa, že Vilko versus Práž, aby jsme chceli robiť možno častejšie, čiže kluby nám môžete napísať nejaké námety, že v čom by ste chceli, aby sme šli taký duel proti sebe a my to klidně urobíme. Takže asi tolko na úvod. Začneme teda 20. miestom mojim, No a já ja tam mám teda Serchia Ramosa, okay. kterého ktorého dal na 20. miesto. Myslím si, že mal Kokos. dobré, akože mal sezónu. Je to líder Realu Madrid. Bez něho je Real Madrid polovičný. Vyhrali La Ligu. prostě obrovský, obrovský vplyv na Real Madrid a ty výkony išli hore aj po defenzívnej stránke a to, ako dokáže ťahať Real aj v tej ofenzíve je za mňa niečo fakt výnimočné, takže Sergio Ramos 20. město a podle mě ty ho nemáš ani v tom 20. Mm, pojďme prostě proste okay. uh, Nechci žádné nechcem odhalovat žádné ať jsou lidi překvapení. A uh, takže u tebe Ramos na 20. To mě teda jako mega překvapilo upřímně. jsem jako nečekal. když dával by si ho vyšší, či niž A já jsem jako čekal, že ty ho budeš mít stoprocentně výš. A -a. OK, OK. Kámo, to bude mít úplně jiný. Já podle mě, já, okay. já vím, že jiné. Hele, 20. místo uh, pro mě Mbappé. Ty uh, za, za, Paříž uh, podle, podle mě měl jako klasicky výbornou jako sezonu to, jsi, já, počkej, nej, já, to musím dořít. pak se můžeme dostat k tomu, že souhlasíš, nesouhlasíš ale pro mě Mbappé výbornou sezonu měl klasicky byl pro Paříž klíčový 17 gólů, 14 asistencí celkově prostě 31 v úvozovkách kanadských bodů, což, což je podle mě hodně na druhou stranu byl často zraněný. Bylo to ve francouzské lize a OK, dotáhl Paříž do, do finále Ligy mistrů, ale primárně kvůli tomu, že velkou část, nebo ne velkou část sezony, ale prostě často chyběl. Takhle, by, takhle, takhle, bych to asi uzavřel, že to jsou důvody, proč třeba Mbappé u mě není výš, ale je až v uvozovkách, až, nebo možná bez uvozovek, až na 20. místě. OK, Jinak doplňuji statistiky, ty asi tam nemáš nějaké poháry alebo něco, protože já ja mám u Mbappého statistiky 22 plus 19. Aha, já tam mám 17 plus 14. Ty vole, tak jestli jsem kámo to dělal celé. Já tam mám jenom Liga mistrů, Evropská liga a top 5 líg mm -hmm, tak já tam ještě je poháry, respektive asi i ah, kvalifikace, čiže okay. já ja mám 22 plus 19 u Mbappého. Ale ten National Cups, to, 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 je repre. Jo, já ja, vím, že tam celkovo prostě tento rok 22 plus 19. Okay. Hmm. No. <laughs> OK. No, tak to možná bude mít celkově jako jiný. Ale já jsem to bral, dobrý, já jsem to bral bez repre. Já jsem bral jenom jako statistiky. Čiže ja, prízdám, uh. já přiznám Jan Bapeho podstatně, ale podstatně víš, jakože úplně <laughs> jakože indě jako ty. Takže asi tolko. OK. <laughs> dobře, tak pojďme na 19. město. Za mě Fonzi... Asi můž, Požeš ty? Už jsem to... No, asi, asi budem se střídat. Dobre, Hele, já mám na 19. Angelina. OK. Uh, pro mě, já už v City se mě líbil, nebo měl spíš náznaky toho, že by mohl, mohl být hodně důležitý, ale od té doby, co šel do Lipska, tak pro mě jako famózní, úplně jako vynikající. A kdyby Lipsko udělalo větší klubové úspěchy, tak ho mám mnohem, ale mnohem, mnohem výš. Ale už takhle z pozice Beka, lomeno spíš teda Wingbeka, 7 gólů, 8 asistencí, to je úplně jako brutál. Měl prostě. 15 kanadských bodů. 15 kanadských bodů na krajního beka je úplný úlet. Byl nejproduktivnější ze všech krajních beků v Evropě, nebo minimálně v top 5 světových ligách. Měl víc jak Roberts na Arnold a tak dále, prostě měl zkrátka nejvíc. A zároveň i herně podle mě pro Lipsko extrémně důležitý. A kdyby v Lipsku byli produktivnější útočníci, tak nebo respektive byl tam aspoň nějaký útočník, tak věřím tomu, že Angelino má ty statistiky ještě mnohem, mnohem lepší, že těch asistencí by měl stoprocentně víc, takže pro mě Angelino 19. místo a teďka možná přemýšlím, že jsem ho mohl dát i výš, ale už ho mám na 19. Hmm. Já tam mám jiného levého beka, já tam mám Fonzi Davisa, ktorý zažil podľa mňa veľmi pekný rok v Bayernu Mníchov. Možno štatistikami neohuril ako Angelino, ktorého tam ja osobně nemám, aj keď som na ním dost akože silno premýšľal, pretože fakty statistiky štatistiky sú brutálne. Ale mám tam Davisa, pretože ja som na to pozeral aj skrz možno nejaké týmové úspechy, čo ty hráči dosiahli a to, ako sa Fonzi Davis adaptoval na novú pozíciu a jeden čas bol možno ešte aj pred podle podľa mňa fakt top top ľavý back. OK, teraz možno od septembra kvůli zraněním sa nám trošičku akože vytratil, ale stále za mě Fonzie Davis tento rok brutálny v tak mladom veku. Takéto výkony na tom backovi, to je prostě úplně famózny, famózny rok podľa mňa. Čiže 19. místo vyšší okay. asi nie, ale, ale dal, dal som ho tam aj skrz to, jaký mal podiel fakt na tých troch trofejách Bayernu Mnichov. respektive troch velkých trofej, jak tam berieme pohár ligu, a ligu maestro, do toho byly ty super poháry, čiže Fonzi Davies za mňa 19. No. místo. Yes. Pojď 18. 18. 18. místo, uh, možno asi očekává, že někteří toto meno vyššie, já ja ho mám teda na 18. místě, je to Sadio Mane, který tento rok nemal podle mňa až také brutálne statistiky. Samozrejme, jeho podiel na titule je obrovský. Je to hráč, ktorý maká, ktorý bojuje, ale prostě skrz ten... prostě boli tam hráči, ktorí mali ďaleko lepšie štatistiky a akože Mane musí byť v to 20, to je jasné, ale myslím si, že iní hráči si to zaslúžia možno být trošičku vyššie. Aj z Liverpoolu. Mám veľa hráčov Liverpoolu, ktorí jsou vyššie v tomto rebríčku ako Mane, ale jakože nedať ho tu je za mňa hriech. Takže asi tolko. <laughs> tak mám říct, že jsem udělal hřích. <laughs> Ty ho, vůbec nemáš ani pro <laughs> <laughs> Ne, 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 nemám ho v tom 20 co <laughs> vůbec. <Okay. laughs> já, já, třeba, já, já, třeba, podle mě Liverpool měl jako výbornou sezónu, ale nebyl jsem úplně spokojený s těma ofenzivníma hráčema, takže já jako klidně můžu prozradit, že tam nemám nikoho z ofenzívy Liverpoolu. <laughs> okay jako ani, ani Salah tam jako nemám v té top 20, okay, ale okay. Mám, mám, tam, mám, tam, jako několik, několik hráčů a hodně vysoko, tam mám jiný hráče Liverpoolu, mm -hmm. ale, ale z ofenzivních tam nemám nikoho, protože podle mě Liverpool vyhrál titul defenzívou, nebo podle mě Víš, že nebyly to žádný velké výsledky, že by dávali nějak extrémně moc gólu a tak dále. Za mě, za mě prostě Liverpool to vyhrál hlavně, hlavně jako defenzívou. Mm -hmm. A mám tam teda jiný fotbalisty, který jsem upřednostnil před ať už Salahem, Manem nebo, nebo firmínem, i když to tam asi nikdo neočekával. Každopádně moje osmnáctka je Tiago. V Bayerně extrémně, extrémně klíčový hráč pro Bayern, rozdílový. Dalo by si říct, že možná ne každý fanoušek Bayernu ho úplně tak bral, ale za mě i, i na něm hodně stála hra Bayernu. Takže to, jakým způsobem dokáže zrychlit hru, pracovat na malém prostoru a zkrátka celkově prostě přínos jeho pro hru Bayernu byl podle mě neoddiskutovatelný. A i proto za mě musí být v top 20, jakože ty Takže 18. místo, víš bych ho asi nedal, ale 18. místo si myslím, že je takový odpovídající. Já dodám, že za mě trošku taky, povím to, škandál, že tyago je v nominaci tej už 11 členej, například na úkor Kimicha, který tam nie je to je za mňa totální fail. Čiže asi toľko. Ja len prezradím, že Tiaga vůbec nemám v nominácii. Možno by se hmm. som ho dával okolo nejakého 25. druhého miesta. Takto nejako som ho zvažoval. Hmm. Ale prosím, 20. nemám. Tam nemyslím okay. si, že bol až tak kľúčový Kimich a napríklad aj ten Fonzi Davis podľa mňa ďaleko, ďaleko lepší. Že teraz ide, ideš ty 17. Jo, jdu já. Ja a... 17. -ku. Uh, mám tam hráče Liverpoolu? A já? Takže a já? A já, okay. a já? OK. Já si myslím, že tam máme já, stejný já, já Jaký post? V obráně hráč. A ah, tak ne, tak ne, tak ne. Sedmnáctka je pro mě Henderson. Takže dával jsem Hendersona na 17. místo. Zase podobně jako ty, jako extrémně klíčový hráč pro Liverpool. Nemyslím si, že byl až tak úplně klíčový, jako třeba obránci Liverpoolu. Ale v záloze podle mě jako nejdůležitější a pro mě Hendo nejenom to, že je lídr a to že, ten Kap, to, že ten Liverpool vlastně dovedl k tomu titulu, ale zároveň i práce bez míče, fyzický fond a tak dále. Pro mě Hendo hodně důležitý a taky si myslím, že i když nemá statistiky, prakticky já jsem se na jeho statistiky vůbec nedíval, takže ani nevím, jaký má statistiky, ale upřímně mi to bylo úplně jedno, protože ten přínos pro hru byl z jeho strany obrovský. A myslím si, že tohle je taková odměna pro něj uh, za ty hejty a za tu nedůvěru v minulosti, určitě i ode mě, tak si teďka zaslouží být v té top 20 a 17. místo je teda jeho. Já se za já tu robím ještě jednu zmenu, lebo hovorím si, že toto nemůžem urobit, tak tak, a co? tak mal jsem na 17. místě někoho jiného, ale musel jsem to trošičku, jakože pro tak... Ale počkej, počkej, počkej. Uh, měl z ho a toho, koho jsi měl na 17. dáváš úplně pryč, nebo ho dáváš? Vyše ho dávám, vyše ho dávám. OK. Ale, jo. Takže jenom prohazuješ hráče, který už si tam měl. Ano, ano, nikoho, já okay. nic podobné. Jsem okay, okay, okay. musel, tak jsem to pozrel a hovorím si, ne, toto nemůžem urobiť, tak dá se... <laughs> <laughs> potom, když němu dostaneme na to reálné místo, tak vám ho samozřejmě povím. U na 17. Okay. miesto Robertson, dôležitý člen podľa mě obrany Liverpoolu trošičku asi, asi za trendom uh, aj keď paradoxně statistiky má lepší ako, ako trend a možno aj te, tieto 2-3 mesiace má možno lepšie ako trend skrz to zranění uh, Arnolda ale vyše som mu nedával za mě je trend trošičku lepší futbalista, možno trošičku a já ja som tak podľahol, že přece len ten trend, ta kopácia technika a to všetko možno tak trošičku toho Robertsona jakože dávám do úzadia ale povedme si upřímně, Robertson je aktuálně nejlepší back na světě, konkuruje mu možno ten Angelino, Fonzi Davis, tak se vrátí k tej svojej staré formě, ale 17. místo za mě, myslím, že zasluženě. Ty ho asi budeš mať teda vyššie. No, 100% si <laughs> Kriste, <ke> <extrémný, laughs> <za> Ok, <yeah. laughs> za mě ten Bape bude jeden z největších aj tak tam bude... <laughs> No já si myslím, kámo, že, že možná ten Robertson právě bude jeden z největších No to jsem zvědavý. Jestli ho máš, no. jestli ho máš až na 17. Mm -hmm. Ale no, Bape a Robertson si myslím, že budou takový, no uvidíme. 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 Pojď 16. -ku. 16. místo za mě hráč, který možná nebyl ani v této sezóně tak doceněný ten tým, který, v kterém hraje, vlastně nemal ani také úspěchy. A když můžeme povědat, že se vlastně vrátil, vrátil na scénu a vrátil se na scénu vo veľkom štýle, a keď vravím, nebolo to okorenené nejakou trofejou, nejakým úspechom, aj keď tomu ten tým bol veľmi blízko. A dovolím si povedať, že ty tam asi toho hráča nemáš, ale možná hmm. možno by aj prekvapený, keďže z tohto futbalistu si často uťahujeme skrz jeho technické schopnosti. A? Mám ho tam. Máš ho tam? Mám ho výš. Ešte vyššie? Ale počkej, uh -huh. či, si, či si toho istého futbalistu teraz? No určite, stopro. Lukaku. No OK, tak já mám Lukaku na, Lukaku na, 16. mieste, 42 zápasov, 32 gólov, brutálny rok, brutálna sezóna, to, aký má impact na Inter Miláno, je fantastické, ale myslím si, že tu boli ešte lepší útočníci a ešte lepší hráči, ktorí jednak aj získali tie trofeje, pomohli tomu týmu k trofejám. Lukaku tak neurobil v finále Európskej ligy, ani ten titul z toho nebol, ale čo týka individuálnych štatistík, Lukaku je brutálny zakončovateľ, čiže za mňa 16. miesto. Okay. Uh, moje šestnáctka je Fonzi Davies. Uh, ty už si ho tam měl víš, ty jsi ho měl na 19. kolikátem? 18? 19. 19. Yes. A pro, pro mě Fonzi, dal jsem ho nad Angelina primárně kvůli tomu, že měl extrémní vliv na hru, na hru Bayernu. A ten, ten progres, který dokázal udělat za jeden rok, byl podle mě klíčový. On paradoxně nemá nějak extra dobrý statistiky, ale ten přínos pro hru byl jako neuvěřitelný. A každý, kdo viděl hrát Fonzi Rivise, tak prostě bylo ho cítit na hřišti. A to je pro mě extrémně důležité. Bylo ho tam cítit a nemusel mít tak dobrý statistiky, ale byl pro, pro, tu hru Bayernu prostě důležitý. A to nejenom směrem dopředu, ale on byl fakt famózní. Famozní, famózní, famózní směrem dozadu. To několikrát, kdy dokázal doběhnout chyby stoperů a prostě měl tam fakt několik uh, situací, kdy brutálním sprintem doběhl hráči, který už si jako myslel, že jede sám na bránu, ho doběhl a buď s kluzem, nebo, nebo, nějakým zákrokem, obraným zákrokem vestuje, mu míč dokázal odebrat. Takže Fonzi je za mě výborný a jediný důvod, proč není výš, je letošní sezóna, kde se zatím trápí primárně kvůli zraněním, hmm. ale za mě by byl v top 10, kdyby měl stejně kvalitní letošní sezónu a byl by i před Robertsnem. Ale vzhledem k tomu, že tuhle sezónu nebo že tu druhou půlku tohohle roku neměl tak kvalitní, tak ho dávám v úzovkách až na 16. místo. Ale kdybych hodnotil jenom minulou sezónu, tak je 100% v top 10. Souhlasím. Tahle sezóna, tahle sezóna prostě 16. místo, myslím si, že i tak hodně vysoko. Teraz 15, to, to, bude škándal. 15. Tak to se zdraví, jakože koho tam máš ty? A já jsem hodně zíravý, jestli tam máš toho hráče, kterého já tam mám. Protože u mě... Já ti povím, já tam mám velké jméno. Já tam mám velké jméno. No já hodně velké No měno. tak to jsem a, ho, a, tvýho velký oblíbence. Jo, jo, prostě to jsem tě úplně kámo, to ideme rovnako, podle mě. Tak? Když že velký okay. oblíbenec a myslíš to ironicky. <laughs> ne, myslím to vážně. Aha, tak já ironický. <laughs> okay, ok, tak. jo. Takže pro mě, uh, pat, na, je to 15. 15. Jo, 15. místo brakadabra a ne Zlatan Ibrahimovič. Oh, okay. Máš ho v nominaci nebo Ně. ne? Kokos, ty nemáš Zlatana v nominaci? Ně. Píčo, to si děláš prdel. Nemám, je to jako fakt? nemám. Kámo, ježíš, <laughs> jdu ti prodat Zlatana do nominace. Zlatan Ibrahimovič, přišel do AC Milan, co bylo AC Milan? Sračky. <laughs> Teď je Zlatan, Fáce Milan, co je AC Milan? Jsou borci, kterou vedou v sérii A. 39 let, 28 zápasů, 21 gólů, 7 asistencí. Zlatan Ibrahimovič. <laughs> kámo, Zlatan, já jsem reálně přemýšlel, že ho dám i výš, ale nemá prostě trofy, ale kámo, Zlatan, takový impact, který měl na ACčko to jako nedovedu, já nevím, koho tam máš jako místo něj, ale pro mě, kámo, zlatan, ježiši kriste. Za to, kámo, v tom ACčku, víš, v tom ACčku, kdy tam si, všichni si z nich dělali prdel, úplně všichni, kámo, z toho ACčka. A on tam přišel a jak úplný král prostě zvedl celý tým, takže není to jenom za ty goly a asistence, ale i za ten impact pro, pro celý tým, prostě i braka dabra. A teď jako o něm mluvím, tak jsem měl dát ještě vejšku. Jo, no, já si vlastně, že jsem ho tam mohl dát. <laughs> ale <laughs> jsem uvažoval, že ho dám na také 20. miesto a potom jsem to menil ještě. Prvotně okay. Ale prvotne som ho mal v tom rebríčku na jakom 20. mieste, potom som ho vyhodil. Teraz to možno trošičku mm -hmm. lutujem, jak si povedal to jeho meno, no ale <laughs> mm -hmm. nezrobíme s tím nič už, no. <laughs> a ja tam ještě větší meno a to bude pre mňa ešte väčší škandál, lebo podľa mňa no poď. ty ho budeš mať, typnem si v prvej desiatke. OK. Ale já ja mám na 15. mieste, no pak tvojho obľúbenca. No. Tvojho velkého... Lingarda? <laughs> ne, ten bol 21. <laughs> Aha. Uh, fakt velkého oblíbence a hráče, ktorý mi pije krut pravidelně na každom, no. na každém streame, skoro ktorom robíme. Čiže už môžeš no tušiť, pojď. koho tam mám. Nej, Ano. A ah, OK. Tak to jako ja ho tam nemám vůbec, třeba 15. místo, Neymar, 25 zápasov, 16 gólů, 11 asistencí, finále ligy majstrov, aj skrz to všetko proste, ako, mi ten futbolista nesympatický, čo vystraja na ihrisku, proste je to genius. A OK, možno niekto povie, že iba vo francúzskej lige, ale aj tak Neymar mal brutálny rok. Uh, Tých zápasov je menej, pretože uh, proste vieme, že ta Ligue 1 bola stopnutá, zrušená, nedohrávala sa. Čiže aj preto to tak málo zápasov, ale ty statistiky sú fakt vynimočné. 27 kanadských bodov 25 zápasoch. Prvýkrát proste PSG bolovo vo finále Ligy majstrov konečně prelomili takovou tu kliatbu, takže já jsem tam Neymara prostě musel dát. Myslím, že 15. miesto nějak odpovedá a před ním jsou hráči, kteří mali predsa lepší lepšie, sezóny, lepší roky, ale asi, asi, tak. Ty nemáš vůbec Neymara ani v prvej 20. Vůbec, vůbec, kámo. A, ani, ani jako, že zpětně. Jako to, teď já, když nad Bapem, tak jsem měl dát asi výš, ale jako Neymara vůbec, ani zpětně bych ho tam určitě nedal. nevím, za mě neměl jako takovej vliv a hlavně i když se podívám na ty poslední zápasy, kdy koukám jako na tu Paříž a tak dále, prostě mě nelíbí se, jak Neymar hraje. Vůbec. Já miluju Neymara. On je, on je, fakt je je to frajer a já ho mám fakt rád. A kdyby si to zasloužil, tak já jsem ten první, kdo ho tam okamžitě dá. Hmm. Ale nemyslím si, že ta minulá sezóna byla z jeho strany nějak jako jediný důvod, proč bych ho tam dal, tak by bylo finále Ligy mistrů, že se tam dostala Paříž. Hmm. Ale to trošku zohrálo individuální... úlohu při mojom rozhodování. Hmm. Ale kámo za individuální výkony ne, Mbappé určitě víš a, a nevím, za mě ne, já tam mám prostě jiný hráče, možná který tam vůbec ty mít nebudeš a možná který lidi tam vůbec nečekají, mm. takový jako fakt menší jména, který ale měli vynikající sezóny a když se dívám na tu top desítku, tak no way a když se koukám a ne, nemám ho vůbec kam dát za mě určitě, mm. jako, jako ne no. Uh, je 14? na 14 takže opět hráč, kterého ty si už tak trošičku prezradil, že ho tam vlastně vůbec nemáš. Za mě je 14 Mo Salah, 39 zápasov, 21 gólov, 9 asistencií, zisk, prostě Premier League. A to, aký je Mo Salah, proste hráč a to, ako vletel do toho Liverpoolu a do Premier League. OK, viem, nehodnotíme 4 roky, ale iba jeden sez jednu sezónu, ale aj tak. Dať v Premier League, Champions League, 21 gólov, má tam ešte 9 asistov v najnáročnejšej lige na svete a prostě byť, dá sa povedať, že hlavnou hviezdou týmu, proste Mosalách, Top sezóna opět, já ja nevím, trošičku asi jsme se už tak aj prejedli těch jeho výkonů, že už nejsme z těch gólů a to všetkého tak hotový, ale prostě je ťažké v světě lepší je právě krídlo, jako je Mo Salah, takže za mě 14. místo. Hmm. A já souhlasím s tím, co jako říkáš, jenom, jenom se mi tam prostě zkrátka nevešel, ale určitě to bylo jméno, nad kterým jsem hodně přemýšlel, Salah ale prostě se mi tam nevešel, protože nechtěl jsem tam mít, já tam mám fakt jako dost i defenzivních hráčů. Takže nechtěl jsem tam mít prostě jenom, jenom útočníky a zkrátka byli tam, víš co, Mbappé, Mbappé je u mě až 20. To asi... jo, <laughs> u mě, <laughs> víš, je, akože... hodně suko. No, takže tak, každopádně moje 14 je Lukaku. Mm -hmm. takže jsme se, až tak jako, 14... že neminuli. Já mám 16. ty 14. Je... Jo, ale kámo, po pod podobný případ jako zlatan, kámo, ne úplně takovej, ale taky před sezónou kámo Inter, víš, jakože. Souhlasím. Kdo nějak bral Inter a kámo ten Borez dal 30 gólů. 30 to je úplný extrém, jako. Víc dal jenom Haaland, Ronaldo a Leva. Nikdo jiný Co nedal lasím? víc. Je, to je, prostě extrém. Takže jako 30 gólů, k tomu 6 asistencí, prostě 36 kanadských bodů, úplný úlet. Takže... No, statistika má zam... 38, ještě dva góly asi v nějakém národěku, nebo v nějakém poháru. Asi jo, OK, OK. No já mám, já mám jenom ty kluby, ale, ale, i tak prostě Zlatan pro mě úplně, teda Zlatan, Zlatan taky, ale Lukaku, Lukaku, fakt, fak jako frajer. Mm, takže a takový počet gólů, který měl. Já jsem přemýšlel, že Zlatana dám před něj, ale přece jenom uh, Lukaku měl o 8 kanadských bodů víc než Zlatan. Takže jsem zase říkal, že, že jako dám ho víš. A... Takže tak, asi, asi není tomu co moc dodávat. Čísla mluví za něj. Tady není asi potřeba nic moc co říkat. Třináctý místo, a mám tady hráče, kterýho ty asi budeš mít to hodně víš. Myslím si. No, ok, pojď nějaké nápovědy. <laughs> je to hráč z Premier League. Ok. Je to... Je to kreativní hráč z Premier League. <laughs> hodně kreativní. Hodně kreativní, že je hodně, hodně, hodně okay, kreativní. Ok, takže to jsme... Tak tam už mám asi dvě mena, které mi tu ostávají, že mám fakt jich hodně vyššie. Mm -hmm. Ok, pojď. No, je to Kevin. Ty krávo. Takže... To si naháč prdel. <laughs> kámo, tak já mám Kevina úplně, úplně vysoko. Uh -huh. Ty, tak to, to si má hodně překvapil, kámo. ale jak na to koukám, tak jsem překvapili sám sebe do píči. <laughs> ale okej, okay, už to tam mám, už to nemůžu zase zpátky. Tak toto bude podle mě... A hovoríme o ale... Lepim, že je rozdíl. Já přiznám se... Mm -hmm. ty, ty ho máš na kolkom? Koho? Mbappého? Ne, uh, Kevina? 13. OK. Ne, neříkej, neříkej, jaký máš umiestnenie ty. N nech nechcem pro umístění, ale toto je až na to, aby to tromflo ještě v rozdíli umiestnenia a toho Mbappého. OK, OK. Teď, oh, tak co? No, toto by som nečakal, kámo. Kevin, 13, akože <laughs> <ty>, jakože prečo? <laughs> jako, hele, bude, bude tam vysvětlení. Třeba Bruna mám výš. Jo, Bruna mám víš, ale okay. já, mám, já tam mám. Hele, já tam mám fakt hodně defenzivních hráčů před ním. Jakože já mám před ním čtyři defenzivní hráč, pět teoreticky. Když počítáš i defenzivního záložníka, tak mám před ním pět defenzivních hráčů. Takže úplně jako jiný, jo, víš, že jiná kategorie než on. Já mám šitě def def uh, defenzivních hráčů, asi čtyroch, ale i tak hmm. já mám Kevina daleko daleko yes. vyšší jako ty. Okay. Okay, okay. No to je jedno. Každopádně Kevin, 13. místo. Uh, jo, zase klasika. Prostě Kevin je vždycky bůh. 10 gólů, 19 asistencí. Tam on, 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 je prostě extrém. Kevin je prostě extrém. Vliv, jaký má na City. Uh, obrovský a uh, prostě velkoho má ještě víš, že jo, takže, <laughs> krupa, já se ho tady nemusím hypovat, že jo, <laughs> Vilko hypuje pak dost, jako, no. takže za mě 13. místo, Kevin De Bruyne, 13. <laughs> Možná jsem to postral, ale mám ho 13. <laughs> OK. Já ja 13. město Čiro Immobile. Nevím, či ho máš ty v nominácii. Mám. OK. Víš. Uh, 34 zápasů, 30 gólov, 11 asistencí. To je za mě. Mňa... A jsme hovorili, že Lukaku mal vynikající sezónu. Ano, mal, ale Čiro to dokázoval ještě v Láciu. Lácio přece len trošičku radím. Možno ešte jako menší klub, proste, a keď ty výkony dlho, dlho bojovali o ten titul, podobně jako Inter, na konci to trošku skafrali, ale aj tak, Ciro Immobile, to, čo on predvádza v talianské ligé, to je niečo absolutně famózné a prostě, je ja tak tajně doufám, že on ještě, OK, má už dost rokov, ale že ten velký tým si ještě vyskúša asi ideálně v talianské lige a mohlo by to být zaujímavé, zvlášť, jak vidíme, čo prostě, dokazujú v tej talianskej lige hráči aj po 30 tak myslím si, že Ciro do veľkého týmu ja by som mu to ešte veľmi prial, aby vyhrál aj nejakú veľkú trofej, pretože fakt Chiro Immobile a talianska liga to proste ide dokopy, je tam ako ryba vo vode a to množstvo gólov, ktoré dáva za Lazio, to je prostě famózne. Prostě vidieť jeho v Juventuse, keď vidíme, čo tam vystraja Morata, tak ty krávo, to by bola akože hrozná jízda. Hmm. hmm. Čiže 13. miesto čiro Immobile. Poď. Mám teraz 12. Aha, OK. Mm -hmm. Takže 12. miesto, vraciame sa do Liverpoolu, trend Alexander Arnold. Mm, OK. Čiže trend, ako som vravel, za mě lepší hráč ako Robertson, i keď táto sezóna je asi skôr v dominanci toho Robertsona i skrz zranenia. Trend sa nešťastne poranil, vieme o tom, ale aj tak to, Toto je podľa mě vyslovene najlepší back celkovo ľavý pravý na svete. Trend je aj napriek svojmu mladému veku prostě nezastavitelný a to čo on dokáže predvádzať na tom ihrisku. Ešte mám tam jedného hráča Liverpoolu vyššie, ale Trend je vlastně velmi blízko pri ňom a fakt najlepší back celkovo na svete. Já neviem čo k povedať, prostě Trend, Trend je totálny král, a takýto takýto talent, ale aby to neostalo len pri talente, ale aby pretože keď sa pozrieme na anglický výber, OK, top je Kane a ďalej prostě mm -hmm. keď už ideme, tak koho dáš ako druhého najlepšieho hráča anglické repre? Môžeme sa bavi... Nako... baviť o Sterlingovi teoreticky. Mm -hmm. Ale vieme že ani on prostě sem tam niekedy uletí, aj táto sezóna je taká že uletí. Ale mm. prostě ja mám asi druhého najlepšieho hráča anglická, prostě Trenta. To souhlasím, dá taky, no. Čiže 12. město, možno ještě aj trošičku vyššie, dalo by se určitě, ale nevím, 2 plus 8, sice horší staty jako Robertson, horší staty jako Angelino, OK, ale prostě nie je to iba o statistikách, je to aj o něčem jinom a trend je prostě za mě totální král. Mhm mm mm -hmm. Já mám taky na 12. hráči Liverpoolu, taky obránce, ale není to krání, ani jeden z krajních beků, ale je to Van Dijk. <laughs> okay. Máš ho taky v nominaci? Mám a právě to je to meno, které jsem mal hodně, mm -hmm. které som pre, akože dával na tú z té preč. A dal jsem ho... Neříkej kam, neříkaj kam. <laughs> tak môžem podle mě povedať, ale mám ho na 11. <laughs> ah, okay, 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 <laughs> tak to okay. môžem povedať, čiže máme tu skoro nejbližší shodu nakonec. Si... No máme extrémně nejbližší schodu, protože já mám na 11. Arnolda. <laughs> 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 ok, tak to je len také, že jsme že si to prehodili tie. Tě... Ty je pozici. Ale nepovedz o Fandajkovi a potom můžeme jít aj na desítku, veď o tých hráčoch aj tak. Yes, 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 yes. Jo, tak F Fandajk prostě... To od té doby, už co přestoupil do Liverpoolu, tak okamži okamžitý vliv na ten tým a i letos, jak jsem říkal, obrana nebo defenzíva vyhrála Liverpoolu titul a Van Dijk byl jeden z těch klíčových hráčů defenzívy. Možná ten úplně nejdůležitější s tím, že Arnold s Robertsem tam přidali ještě tu ofenzivní část. Každopádně Van Dijk extrémně důležitý pro Liverpool, vidíme to teďka se zranil a na Liverpoolu je to prostě vidět a bude to ještě víc vidět v těch klíčových zápasech. A, takže 12. Arnold, 11. tam už jsme se o tom vlastně bavili, máme to jenom prohozený, asi nemusím moc vysvětlovat, mám stejný důvod jako Vilko, proč jsem ho dal na 11. 12. 11. místo to je hodně, hodně, hodně mm. podobný. No. To je prostě, myslím, že prostě keby dáš jedného na druhé místo, nebo víš, prostě to je, nehrá mm -hmm. nějakou takovou rolu, že jo. je to úplně. Tak poté na to, tu desítku. OK, Desát, desítka pro mě mladý kluk, Okay, tak to Ale už teraz. Obrovský, obrovský talent, pan Erling Haaland. OK, OK, tak opět hodně výše. Máš ho výše, ještě, jo? Jo, hodně, hodně výš. Kokos, tak to kterýho hráče si odebral z té top desítky, kámo? <laughs> Jsem úplně zvědavý, kámo, koho máš top top desítce, už jsi řekl tři hráče a já si nedovedu představit, že bych kohokoliv z mojí top desítky dal pryč to fakt. Ale, ale, no ale vůbec. Ok, tak já jsem hodně zvědavý. Tak koho máš potom? Okay. Jste máš úplně jiných futbalistů? Asi jo, kámo, no uvidíme. uvidíme. no fakt nevím. Doufám, jsme na nikoho ha, yes, hele, Haaland, uh, 29 zápasů, 31 gólů, 5 asistencí, totální mašina, kámo. Prostě v Liverpool, tak, takhle v tom, uh, v Dortmundu měl na to Dalo by se říct ideální půdu, protože byl tam s ním Sancho a celkově ten Dortmund fungoval. Fungoval velice dobře, funguje i letos a Haaland je ten hráč, který v uvozovkách, když to tak beru, tak slízne jako tu smetanu. Není to tým, který by nefungoval a on tam sypal jeden gol za druhým. Jo. To u některých hráčů ještě v tomhle žebříčku je tam budu mít, no budu určitě. Ale, ale i tak prostě Haaland brutální. 31 gólů ve 20 letech, kámo, to je úplný úlet. Takže desátý místo za mě a dostat se ve 20 letech do top desítky. Všechen respekt. OK, já mám na desátém místě pozici, kterou jsme tu ještě vlastně nemali. Za mě desáté místo Manu Neuer. Okay. Máš ho aspoň ty v nominácii? To by mě zajímalo. Ne, vůbec, Obec? vůbec. Okay. Nemám tam žádného golmana. OK, já tam mám golmana. Prostě Neuer v tomto roku za mňa bol možno, dajme tomu, v prvej desiatke po tom zranění a všeobecne golmanov určitě ho tam dali, ale to, aké výkony predvádza, chceme sme sa včera bavili v rozkecánu, že prostě Bayern dostáva veľa gólov, ale určite to nie je skrz toho Nojera. a to, aký mal vplyv Neuer na tie výkony Bayernu a to, ako chytal, za mňa aktuálne top 3 brankára na svete. A ťažko niekoho tam Já ja nechcem povedať tých troch, ale určite by som tam toho Nojera dal, protože to, ako sa Noer vrátil a ako podržal Bayern, keď si predstavím to finále, hmm. ako tam vychytal toho Neymara a hmm. ostatných hráčov, proste aj celkovou v tej Bundeslige drží Bayern nad vodou a yep. prostě kapitán, líder, vodca, výborný brankár a opět všetkým dokázal. Ja som povedať, že jsem mu nejako už zatracoval, to určitě ne, ale povedzme si úprimne, mal tam nejaký výpadok ten Neuer, prostě keď sme ho trošičku odsunuli, ale to, aký comeback urobil, Výborně, výborně. Jo, souhlasím. Hele, úplně, já ho tam teda nemám a teď, jak si ho řekl, tak, tak to trochu lituju, no, že ho tam nemám. Mm. Minim, ne, ne, v to desíce bych ho nedal, ale, ale do ty dvacítky jsem mu asi měl dát. Ale souhlasím úplně s tím, co říkáš. On poslední tři roky neměl úplně tak dobrý, ale minulý rok byl fakt jako nejlepší. Minulý rok byl 100% nejlepší gol. Souhlasím. A chtěl jsem se dát do toho rebríčku a brankára, možná tak trochu vyzdvihnout jejich prínos, aby to nebylo i v těch ofenzivních yeah. hráčů. OK, OK, cool. Čiže 9. místo, jdu teda já? Můžeš. Devěté místo. Věť, je na sebe dres. Vidíte to dlho Už nebyl asi v, no, uh, v rebičku top 10 hráč Manchester United. 9. místo Bruno Fernández. boj. Ještě <laughs> vyššie. Já ja yes. jsem ja vyššie nedával, ale Bruno bol, bol vlastně respektive stále je druhým nejproduktivnějším záložníkom, respektive ofenzivním záložníkom celého roka. Vyššie bol už iba iný hráč Bayernu Mnichov, asi si o rozprávám. Bruno, 38 zápasov, 22 gólov, 15 asistencií, 37 kanadských bodov. A áno, čo týká týka štatistík, je lepší ako Kevin. Ja si ale nemyslím, že je ešte lepším hráčom ako Kevin, aj keď štatistiky hovoria, že áno, má lepší rok, ale ja mám Kevina podstatně, podstatne vyšší. <laughs> a, a, takže asi mm. tak. Proste Bruno a to, aký má vplyv na United, a ak, uh, ak sme bavili sa o dajme tomu imobilemu Lukakuovi Ibrovi, kterého sa tam ja nedal, ty sa tam dal, tak Bruno je úplně ten istý prípad a ty statistiky jsou ako úplne z jiné galaxie. Sníбваe tam, aby nějaký záložník mal takéto čísla v Manchester United. To bolo hodně, hodně dávno, respektíve asi, asi, asi ani nikdy. Asi ani nikdy. Manchester United nemal tak gólového alebo tak kreatívneho hráča jako je Bruno. Takže 9. miesto za mňa. Jo, já, já se k němu vyjádřím, já ho mám výš teda, a vyjádřím se i, i k tomu, proč jsem model před Kevinem. Mm -hmm. Ale uvidíš potom. Uh, moje devítka je Čirojimově. To je hodně vysoko. Má kámo, <laughs> ale zaslouží si to. Zaslouží si to, je král. Protože v Láciu už, jak jsi říkal, ty čísla jsou brutální. 40 kanadských bodů, 32 zápasů. Kámo, to prostě jinde. A Borec tohle dává v Láciu. A to, to je další věc, proč jsem ho dal třeba víš jak Lukaka, víš uh, ale, ale, jak Mbappého, víš jak Kevina. Prostě za mě, za mě i mobile, fakt to, že to dokazuje v tom Láciu, je, je pro mě takovej ten, takovej ten štempl toho, že prostě to může dokázat úplně kdekoliv. A ta sezóna, on prakticky skoro dokázal Láciu, Láciu vyhrát titul. To je úplný úlet. Jako, že? Ale úplný úlet. Takže za mě si to zaslouží, že nejenom těma individuálníma výkonama, jednak je čtvrtý, co se týče kanadských bodů. Jo, mm -hmm. Je čtvrtý, což už samo o sobě je prostě jako brutální. A já ho mám teda na devátém místě, ale, ale za mě jako taky v top desítce nedovedu se moc představit, že bych před něj dal. Mám před něm vlastně jenom dva útočníky. Mhm. Mm Okay. možná tři, u, to, u toho jednoho je to takový, takový otazník, jestli je to útočník, záložník nebo co to vlastně je, ale <laughs> jo, to asi vím, o kom jo, ale, ale dva, dva jako klasický útočníky mám před ním jenom mm. takže on pro mě je třetí nejlepší klasický jako útočník ok tak. uh, a teďka jdem na osmičku, na osmičku. <laughs> kokos typni si, koho mám na osmém místě a to to prostě by si, no pojď koho máš na osmém místě Uh, bude to velké jméno tým pádom. Hmm. Už jsou jenom velký jména. Roncek. Ne, Ježíši Kriste. <laughs> Ježíši Maria, jestli máš na osmím, tak tě zastřelím. <laughs> ne, on trošku, trošku, nižší ještě. Cikrál. No, je to hráč, u kterého by to nikdo neočekával. Dávám velkou nápovědu, takže si myslím, že už by si mohl jako vědět. Španělská liga, obránce. Počkej, ty máš vážně na osmičke, jakože Ramosa? Tomu ver, ale se to prostě zaslouží, kámo. Za mě si to reálně Rámos zaslouží. Já jsem ho kritizoval extrémně dlouhou dobu, ale minulý rok na mě reálně udělal dojem, jak po defenzivní stránce, kdy konečně nedělal úplně retardovaný chyby, který prostě dělá celou kariéru a Zároveň měl 11 gólů. Kámo, mít 11 gólů je to suverénně nejvíc ze všech obránců. Ako to ale je, že suverénně. Prostě 11 gólů je fakt extrém a obrovský přínos pro ten tým. A on už i v minulosti měl sezony, kdy dával fakt jako dost gólů. Nevím, jestli měl někdy víc, ale dával jich dost už v minulosti. Určitě ano, určitě ale v minulosti ne. dělal fakt jako velké chyby v důležitých zápasech. Nechal se často úplně zbytečně vyloučit, ale minulý rok, jestli Real Madrid něco fungovalo, tak to byla právě defenzíva. A ta defenzíva jim vyhrála Španělskou ligu ofenzíva jim vůbec nefungovala. A právě Ramos byl lídr celý té defenzívy, takže za mě si to jako fakt zaslouží. Mm. Za mě si to prostě zaslouží, nejenom tím, tím přínosem pro tým, je to prostě lídr, zároveň o, kana, prostě o, produktivita. 11 golů je extrém a celkově vyhrá, vyhráli, vyhráli ligu, takže má tam i trofej. Uvedomuješ si, takže... že máš Ramosa víš jako fandajka, ano, ty. Yes, yes, <laughs> ale... <laughs> yes, ale... <laughs> ale za mě si to zaslouží prostě, protože ten přínos, který Ramos měl, Fandajk měl taky obrovský přínos, ale za mě, proč jsem dal Ramose před Fandajka, tak je golový přínos, je produktivita. Mm. Víš, prostě 11 gólů je kámo extrém. Za mě defenzivně byly oba dva miliony. Ro... Za mě tohle byla nejlepší sezóna Ramose v kariéře, ale že brutálně nejlepší. Já jsem ho reálně, já jsem Ramose nikdy neviděl hrát líp než letošní sezónu i ty sezóny, kdy vyhrávali Ligu mistrů, tak Ramos nebyl ani nejlepší stoper. Varan byl lepší v těch, za, v sezónách, kdy Real vyhrával. Ale letos, no, no, letos prostě Ramos pro mě, pro klíčový. A je to vlastně jediný hráč Real Madrid, který ho tam mám v té top 20, že jo. A za mě osmý mm, místo, jo, Já tam mám vlastně iba to 20, to 20 iba Ramosa, ale taky, tak to prehupněm. Uh, Vymenili jsme si hráčov, ale vymenili jsme si hráčov na 20. a 8. městě, čiže je trošku paradoxio. Takže já mám 8. Bapého, ty si mám Bapého 20. No, čiže ty si mám Bapého 20. Yes, já ja mám yes, yes. 8. a já ja jsem mal Ramosa 20. a ty ho máš jako 8. Čiže 12 měst rozdíl, jakože dost. Ale jakože fakt, my jsme zapli stream, respektive ještě on hovor, a povedali že to bylo brutálně náročné. Nehovorili jsme si uměstnění, mm. jak to, to zradil, ale prostě zhodli jsme se, že nadávka, píp, bylo to náročné. A toto je dôkaz. Yes, jo? yes, vidím yes. Bapeho jako 8., druhý jako 20. Já ja mám jakože Bapého na 8. místě, 31 zápasov, 22 gólov, 19 asistencí. To je 41 kanadských bodov na 31 zápasov. Ale já k tomu jenom dodám, kdybych věděl svoje tvoje statistiky, tak bych ho dal taky, víš, protože já mám Mbappého 31 kanadských bodů. To je jenom mm -hmm. jenom jako takovej ten backup, já mám právě 17 14, takže já mám o 10 kanadských bodů jo. míň, protože já tam já tam nedal tu repre, nebo pohár, nebo nevím, co to bylo, mm -hmm. že tam jenom Liga mistrů a uh, evropská liga a liga. Mm -hmm. Takže tam jako nejsou poháry. Jako takhle souhlasím s tím, že kdybych viděl ty statistiky, tak upřímně bych dal papal ho 100%, víš, protože má vlastně o 10 víc gólů než než jsem viděl. Jo. Ale Prostě 4 omanál um, kanadských bodů na 31 zápasu To je za mě totální extrém, opět ten faktor. OK, Ligue 1, možná, když nemusíte uznávat, já mám tiež trochu pochybností o tej kval té ligy, ale prostě opět finále lidi mistrů, Obrovský vliv na to mužstvo a reálně to za mě osobně asi největší hvězda PSG a radím ho asi i před Neymara, mm. takže Mbappé miesto, osmém že čísla hovoria za všetko a to ani neberem do úvahy nějaký vek a podobné věci, to je totální mm. úlet. Včera jsme v Roskecánu se bavili, že ten kluk dal v 131 zápasoch 100 gólů. Prostě <laughs> dekel jinde. In, Čiže mm. 8. 8. bape. Mbappé, ideme na sedmičku. Pojď hráč, který nie je ani v nominaci. Ano, hráč, který ani nie je v nominaci. Na... Počkej, počkej. Mám tam taky hráči, který není ani v nominaci. Tak to si myslím. OK, tak buď. Teraz je to podle mě iba o dvou menách a obidvaja jsou s Bayernu Ne, není z Ty krávo, tak koho tam máš? Počkej, uvidíš. OK za mňa, za mňa teda 7. miesto. Keď tak pozerám, asi mali za vyššie, ale už to nechcem meniť, ale 7. miesto Joshua Kimich. Mhm. Mm mám ho vyšno. Máš ho vyššie? Možno a ja by som dal ešte vyššie, jak se teraz na tie čísla aj, aj všetko, ale prostě Kimich je vynikajúci futbalista a ja keď som videl, že UEFA robí Team of the Year, to video som aj robil na, Hmm. Vlastně na, svoj kanál a oni ho dali ako pravého beka, tak mašlo šlo rozdrapiť. Akože úplne mašlo šlo rozdrapiť a já som ho vtedy do tej nominácie ani nedal. Pretože pre mňa je najlepší pravý back trend. A Kimicha som na defenzívneho záložníka dať nemohol, pretože nebyl nebol v možnosti. Akože, ti, akože nikde, ano. Uh, hlavně, hlavne, že bol, hlavne, medzi záložníkmi Koman, ano. Čo tam robil Koman. Ale to je jedno, nekudí, neriešme to ďalej, ale Kimmich je za mňa nejlepší defenzivní záložník v současnosti na světě a ospravedlňujem se fanušikom Chelsea, že my sme robili podcast a my jsme na Kimicha zabudli ho zaragí mezi, Bavili jsme se, že Kante, že pre teba Kovačiš má tam potenciál byť najlepší a na Kimmicha jsme zabudli. Tím sa jo. ospravedlňujem fanušikom, že by na Kimmicha nějak nám uletěl, ale my to všetko ideme hmm. spontánne a někdy nám ty ako že uletia, ale yes. za mňa je Kimmich prostě skutočne najlepší defenzívny záložník na svete. Yes. Štatistiky. 8 plus 19, 8 plus 19, to je... On má to, já jsem ani, kámo, nekoukal na jeho statistiky a dal jsem ho výš, já ani nevím, že má takyhle statistiky, až prdel, ne? Vážně, 8 plus 19, nech se prepadněm pod zem, to ak f... nie, ale vážně, 8 plus 19, Defensívny To je Péčovená, záv... kámo, to není možný, je počkej. Je to možné, U... ale kámo, to by som musel... Kolik má co... počkej. To by som musel urobiť hodně velkou chybu. Každopádně, hmm. bez rozdělu na štatistiky. Jo, 8 plus 19. 8 plus 19. Ačkej. Kým ich? Však to je šialenec. Úplný šialenec. Kámo, já mám teda u něj 6 plus 16, protože tam zase nemám ty, nemám tam <laughs> Ale repre, aj tak, ale, ale aj tak. Kámo, A 6, 6 plus 16, kámo, strašně velá. To je, to je... Ježiši Kriste, to je úplný extrém. A ako hele, já ho mám mnohem výš a to jsem ani neviděl jeho statistiky, kámo, reálně, když vím jeho statistiky, tak ho si dá ještě vejš, <laughs> Jo, proto rád že možno bych mu dal aj vyššie, že to teda tr trošičku jakože lutujem, oh, ale aj tak prostě Kimich reálně reálne ani nie je v nominácii a je tam Tiago, to prostě nevím, kto to vystrájal, či to prostě fanúšikovia hlasovali alebo čo, ale nedať Kimicha do ušej nominácie pre najlepšieho hráča je hriech, já ja teraz na to pozerám a já ja ľutujem, že není v prvej peťke u mě aj. Reálne. Čiže... Kámo. A to, ne, a to berme v úvahu, že on vyhrál treble. Kámo, můžu, můžu to ještě... Počkej, mi vypadlo sluchátko. Jo? Uh, můžu to ještě opravit skrz ty statistiky? <laughs> tak a já to chcem potom opravit, víš? <laughs> ne, dobré, tak ne, tak ne. Na no, pohodě, pohodě, pohodě. Ok, pôjde. čiže sedem město Joshua alebo Jozu a Kimich. Hmm. Kurva, to mi jsem se nepodíval na jeho statistiky. Já prostě to bral, já ani nevěděl, že má takovýhle čísla, já jsem to bral čistě jenom za jeho herní přínos. A mám ho teda výš než na sedmém. Ale no, fuck it, nevadí. Uh, moje chyba, měl jsem si to zjistit. A co se týče mýho sedmého místa, tak jak už jsem říkal, je to kluk z obrany, je to klux z Anglie a je to takovej, jak bych to řekl, krajan mojího. <laughs> A ne, Robertson. Za mě Tyhle. jsem ho dal ještě výš než Arnolda. To, co u mě asi rozhodlo, že jsem ho dal výš než Arnolda, tak je letošní sezóna. Uhum, to s tím tím jenom zvlasit. Arnold prostě letos ne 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 nebyl tak dobrý. Za minulý rok bych dal určitě výš Arnolda. Uhum. Ale letos Arnold i skrz zranění a tak dále. Dal jsem prostě, vybral jsem Robertsna s tím, že mě je svým herním stylem i sympatičtější nebo líbí se mi jako víc a, a myslím si, že o něm už bylo jako řečeno všechno, ty už si vlastně o něm říkal, prostě statistiky, počkej, co měl vůbec za čísla, uh, 2, plus, 2 10 plus 10, prostě, no to je prostě na krajního beka, kámo, to je úlet zase, že jo, má 12 kanadských bodů, to nemají nějaký tady křídla, který jsou chválení, že jsou hvězdy, pak chodí do Arzenálu. Zdravím, <laughs> uh, <laughs> Viliena a panušky Chelsea. <laughs> William Buch. Jo, král, No, každopádně uh, Robertson sedmý místo. Je to nejvíš, nejvíš obránce v mým žebříčku. žádný další obránce už tam není. Mm -hmm. Tak u mě byl právě nejvyšší ten Fandag, až jedenáctý. Mm -hmm. U mě, u mě osmý Ramos a sedmý Robertson. Mm -hmm. No. Takže tak uh, jdu šestý místo? Ano. šesté místo. Anep. Uh, kluk, který si jednou řekl, že chce dobít Anglii. Ten kluk si nevybral zrovna nejlepší tým. Ale třeba v nich nejlepší výkon. Kámo, ty na A ten kluk dělá z trenéra, který úplně neberu jako trenéra, tak občas to vypadá, že ten trenér je skoro trenér. A i z některých hráčů to potom vypadá, že umí dávat góly. Ty kluci jsou například z Francie a vedle tohohle hráči i oni dokážou dávat góly. Ano, je to Bruno Fernandez. Takže Bruno, kámo, za ten vliv uh, na United, jaký má od té doby, co přišel, absolutní král, prostě neviděl jsem asi vliv jinýho hráče, který by měl takhle brutální okamžitý vliv na tým. 34 zápasů, 21 gólů, 14 asistencí, lepší staty než Kevin, a to konkrétně o 6 kanadských bodů, má víc, má opět go, ne kámo, má o, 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 o má o 11 gólů víc jak Kevin, má prostě dvojnásobný počet gólů než Kevin a má teda méně asistencí, ale opět, takže za, za, mě, za mě dal jsem mu víš, ale Statistiky nejsou důvod, proč jsem dal Bruna před Kevina. Ten důvod jsou týmy a funkční týmy. Jednak Bruno hraje bez manažera. A druhá věc, prostě porovnej si United a porovnej si City. To jsou pro mě dva úplně jako neporovnatelné týmy. Dobře, letos City, City, se jako nedaří, ale vem si minulý rok a, a celkově jak, jaký možnosti má Kevin okolo sebe a jaký možnosti má Bruno. Takže takže za mě, za mě Bruno prostě i s tím, že v té ofenzivě to zas takový jako rozdíl jako není, ale, ale celkově víš, že vem si, že za Brunem běhá Fred s McTominayem. Jo, kam ale myslím, že tohle jako... Ale běhají, ale běhají, neběhá. No, do, no, jako Rodry neběhá, no, ale prostě víš, vem si, že máš za sebou Freda s McTominayem. Neřeším tu, tu ofenzivu, tam, tam ty týmy jsou hodně podobné, ještě možná United jsou o něco i lepší, ale... Ta, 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 ta celkově ta záloha a celkově jak ten tým funguje, tak prostě City má jasný systém. Systém United je nahraj to, nahraj to Brunovi. To je jako celý systém United, jo. A i proto prostě ten vliv je neuvěřitelný. Podobně jako u Zlatana. Tam, tam prostě on dělá celý tým. Nebýt Zlatan v ACčku, hrajou ostřed tabulky. Nebýt Bruno v United, hrajou ostřed tabulky. To Tomu reálně věřím a jsem o tom přesvědčený v obou dvou týmech. Že Fotbal, fotbal, není individuální sport, fotbal je hodně, hodně týmový sport, ale občas se najdou takové individuality, který jsou, nebo který mají takový vliv, že jsou mnohem, mnohem víc než celý tým. A to je momentální situace Bruna a United. Proto jsem ho dal takhle extrémně vysoko, protože si myslím, že City bez Kevina by pořád byly extrémně silný. Ale United bez Bruna, to by bylo hodně špatný. Mm -hmm, takže šestý okay. místo Bruno a můžu prozradit, že je to nejvýš řazený hráč z celý Premier League dalšího hráče z Premier League už tam nemám mm, ok, já tam mám právě to Kevina, jsme se už bavili z Premier League, jinak okay. už nikdo těž z Premier League uh, za mě šesté místo hráč, kterého ty si mal, myslím na je, 13. alebo asi, 13. Na, tri, asi na 13. místě a to je Erling Haaland já mám Haalanda jako šestku 32 zápasů... Oh, sorry, Halanda som měl 10. já myslím, okay. že o 32 zápasů, 33 gólov, 6 asistencích, Borussia Dortmund, reálně, viacej gólov, dal iba Ronaldo a Lewandowski, keď jsem rátal aj tie National Cups, nikto iný. Více gólov jako Ciro, viacej gólov jako Lukaku, chlap, který má, kolko? 20? 21? Ani, nevím, je to jedno. 20. Proste to, aký rok má Erling Haaland odkedy, ani niečo že ale vlastně on robil ten krok Salzburg-Dortmund a on je stále nezastavitelný. On jako keby ani nezmenil ligu a keby Liga Maestro pro něho byla aj tak iba nějaká zábavka, že prostě dám tam prostě góly aj tak. Čiže za mě Erling Haaland až 6 místo, respektive asi to aj pro mě odzrkadluje to, kde by som ho já reálně dal, protože za mě to je druhý, tretí najlepší útočník jako... Uh, tretí útočník asi. Aj keď vím, že v tom videu som ho sa rozhodoval mezi ním a Levandovským, koho dať náhrod, akože tak fiktivně som sa rozhodoval, pretože uh, Lewandowski je akože jasne najlepší útočník. Nakoniec v tomto zozname ešte mám vlastne dvoch útočníkov vyššie, ale je to akože veľmi tesné uh, Haaland s tým ďalším útočníkom. Čili za mňa 6. Šies, uh, miesto Haaland. Asi mm. tak. Vynikajúci, vynikajúci futbalista a to, kde je jeho potenciál, ťažko ešte hádať, podľa mňa ešte môže byť daleko vyššie. Aj keď už to bude akože ťažko prekonateľné, ale pre, prečo nie? OK, poď Petku. Takže, 5. miesto a to je ten spomínaný útočník, ktorého som vo videu dával za Halanda, teraz dávam pred Halanda. Je to hráč, ktorého typujem si, že ty budeš mať na štvrtom mieste. Okay. Alebo treťom, keďže ty tam nemáš okay. Kevina. Asi na treťom. Ja ho mám v úvodzovkách až na piatom a priznám se, že tohto borca Viget na piatom mieste trhá akože oči, respektive idú slzy, protože bol to hráč, respektíve je to hráč, kterého stále radíme, respektíve z histórii ho radíme medzi 1 až 2, takže už viete asi o koho ide. A okay. za mňa je Peťka Ronaldo. OK čo vám k tomu vás povedať? Vím, že štatistiky sú brutálne, áno, Juventuse, ale já ja osobně tých štyroch futbalistoch radím vyššie, protože, aj keď vravím, Ronaldo má brutálne štatistiky, aj všetko, ale myslím že tento rok si tam tí štyria hráči, respektíve ten jeden, ktorý tam máme, je taký špekulatívny, že fakt to čtvrté, miesto je za mňa také hodně, hodně blízke, ale myslím že do prvej trojky to tento rok nebolo, aj skrz Prostě musíme ocenit kvality i na jiných postoch a jiných hráčoch. Čiže čtvrté, pěté místo by som dával tak, jakože děleně dá sa povedať, ale do prvej trojky každopádne za mě Ronaldo nie. Ok. Uh, já tam mám jeho kolegu Leo, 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 Leo. <laughs> okay. Takže Leo Messi u mě na, na pětce. A taky prostě velký vliv na to, že je na pátý má i letošní sezóna. Kdy prostě má fakt hodně hodně špatnou letošní sezonu, vlastně nejhorší v kariéře, a já jsem i přemýšlel, že ho dám dokonce níž ho. Já jsem fakt přemýšlel, že ho dám níž, ale prostě ta minulá sezona byla brutální. On má, má prostě, mám tady 36 zápasů, 20 gólů, 24 já Mám 23 plus 25. To je druhý no, naj, to druhý je to, v kanadském bodování. Druhý najvě. To, to je i u mě, to je i u mě, to je i u mě. Druhý nejvíc. Ale, ale za mě prostě ta letošní sezóna je fakt jako špatná a hodně, hodně špatná, takže zvlášť jako na Messiho, to je prostě dobře, jiný hráč by i tak to měl jako kvalitní sezónu, ale prostě tak pro hlasím, ne, ale... všechny ty problémy v Barceloně a tak dále a za mě už to pátý místo je dost vysoko na to, když vlastně hodnotíme jak minulou, tak současnou sezónu, jo, protože hodně z těch současný se odehrálo a ta letošní je fakt špatná a možná i přemečným se mohl mít o něco níž, ale je to pátý místo, ale o mesi. Ok, za mě jakože souhlasím, že tyto vlastně tři mesiace jsou jakože velmi zlé, ale keď si pozrieme, že on dal 23 plus 25 za pol roka, dá se povedať, tak to či aj tak prostě klobuku musí sklonit, protože on má teraz najhorší rok, dá se povedať, že v kariére, ale pol rok dá se mm -hmm. hej, od, toho, od rok, septembra no. do decembra, alebo od augusta, alebo ako to budeme brať, OK, s tím mm. souhlasíme, ale aj tak, on dá v tomto roku 23 plus 25 a prostě prekonal skoro všetkých futbalistů s výnimkou jedného. 23 plus 25, zadajme tomu 6, mm. alebo koľko mesiacov. Dekel, někde úplně jinde. Yes. Za mě, teda Messi, je vyšší před Ronaldom. Uh, je teda na čtvrtom místě. Máš... Okay, máš Me, myslím, Messi tom, na čtvrtom místě okay. mieste za mňa. Ako vravím, bylo také, že ťažko jsem sa rozhodoval, komu to dám. víme, že Roncek sa, tra... akože Juventus sa trápi, trápi sa aj Barcelona, tu se sa trápi aj Messi. Áno, ale vravím, on reálně aj tak dá sa povedať, že z hovna úplne bič. Hele, jo, ale nemá trofej to je taky další okay. věc, okay. kterou je potřeba jako koukat. Určitě no. áno. ano. Ale, jako, nebo takhle, není potřeba, já jsem na to tak koukať. Samozřejmě dá se na to pozerať, ale za statistikami prostě mesi zase někde úplně indě a hmm. možno možná jsme u něho tak trošku zvyknutí na ještě vyšší standard, ale ako opět zaradíme mezi těch takých smrtelníků, Takhle, já, já jenom proč ho mám na pátým. Uh, já když se podívám na ty hráče, který mám před ním, tak oni statistikama nejsou úplně daleko od něj. Je to fakt jako plus minus pár Zulazím. bodů. Souhlasím. Ale ten přínos těch ostatních je jinde než ve statistikách. Zatímco Messi na hřišti jenom chodí a prakticky víš, nepřidá ti jako nic extra. Takže on musí mít tak extrémní statistiky, než jiný hráči, který, který mám jako nad ním. A takže to, to byl taky jeden jako z těch důvodů, že jsem koukal i prostě na to, jak se chová i bez míče, že, jo? že samozřejmě ty čísla jsou brutální, ale nemá trofej uh, tomu týmu, uh, není to hráč, který vyburcuje ten tým a vlastně on, jako ten jeho přínos je v tom, že dává góly a dává asistence, ale tam to končí, uh -huh. jo, tam, tam jako to končí, zatímco všichni hráči, který mám před ním, tak to jsou hráči, který ten tým dokážou i vyburcovat, uh, makají i pro ten tým, i když u, u, toho jednoho je to taky diskutabilní, ale určitě maká více k Messi. A takže tam bylo víc fakturů a pro mě jako já si nedovedu za minulý rok, nebo za letošní rok, představit mi si ho výš než na pátém místě, jakože mm. určitě ne, no, ale... Tak no, tak daleko, čtvrtý, máš na čtvrtém, místě jo. já. Yes, yes, Já mám na čtvrtém teda Kimicha. Okay. S tím, že upřímně bych ho dal mnohem výš po tom, co jsem viděl jeho já statistiky. Těžlásim, já, já se vůbec... těžlásím, já se těž Já bych se mu dával no. asi na čtvrté před a před Messiho. Já se rovnou asi přiznám. Já, upří. já upřímně bych ho dal hned na druhý. Po tom, co jsem viděl ty statistiky, tak já bych ho dal na druhý místo. Okay a mám ho teda čtvrtýho a dal bych ho na druhý místo. A já jsem ho hodnotil čistě za přínos pro hru. Já jsem se u něj ani, ani u Tiaga na statistiky vůbec nedíval, protože jsem ani nějak nepočítal, že by měl nějak velké jako statistiky, ale ty čísla, co má, 6 plus 16, what the fuck, <laughs> to je crazy. Prostě Kimich úplný král, jako... To, co jsem chválil u Tiaga, tak to stejné si zdablujte u Kimicha, plus k tomu přidejte lepší defenzivní práci a góly plus asistence. Prostě Kimi, kimich úpln, úplný král, úplný král a taky omlouvám se za to, že jsem ho vlastně minule zapomněl v těch defenzivních záležnicích. Nebylo to, že bych ho neocenil, ale úplně jsem, úplně mi vypadl prostě, jak jsem hodnotil Kanteho, Kovačiče a tak dále. Tak Kimmich mi úplně vypad, ale on je number one jasně, jakože Sousvazný. jednoznačně. Takže to je jenom taký doplnění. Pro mě jich čtvrtý, ale sorry, nedíval jsem se na čísla, no takže tak. Ah, nevadí. Třetí místo můžu? No můžeš. Takže začínáme finálovou top 3. Dramatická hudba. To... <laughs> na třetím místě je kluk, u kterého jsme si říkali, on už to má možná za sebou. <laughs> <Okay>. <laughs> Ale ten kluk si řekl, jo, oni vyhodí tohle trenéra a já na sobě začnu makat, budu dřít, zničím Kevina, zničím Bruna i když u Bruna, u Bruna to asi neříkal, protože to ani neznal. Zničím ničím Kevina, zničím ničím kohokoliv dalšího. A je to tak, je to budu tak. znova zpátky klíčový hráč Bayern Míchov a je to Tomík! Vtipnej zabiják Miller! <laughs> Tomík Millerů tomu je. Třetí místo. Kdo by to kurva řekl dva roky zpátky, že Tomík Miller bude na třetím místě ve zlatým míči fotbal netradičně? <laughs> toto, kámo, toto reálně, to, to by se nikdy nepovedalo. No? Ne, no way. Tomík nikdy. Miller, úplný král, ale extrémní vliv, já můžu přidat i jeho čísla. A... Já ich mám, tu, mám napísané, protože já mám jim taktěž velmi takže vysoko, <laughs> když jsme první trojke. Uh, <laughs> 18 plus 23 a 42 zápasů. Najproduktivnější. Ne, pardon, ano, najproduktivnější ještě Tromfol aj, Tromfol aj uh, Bruna. Čiže on má 41 kanadských bodů na 42 zápasů. A co je důležitý, vyhrál Trip Treble. Prostě. Tri. Liga mistrů, Liga, Tri. pohár, Oh three. my god, statistiky, prostě trofeje, vtípky, všechno tak. <laughs> všetko, všechno, vtípky, úsmev. totální pek, yes, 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 Miller je úplný krám, miluji toho borce. Je to tak. Takže a teraz jdeme na moje třetí město a tam je kluk, kterého ty si připísal ještě jednotku pro to umístění a za mě je to Kevin. A když Kevin třetí, jo? Ano, a keď vravím... Kostio, máš před Millerem, kámo? Ano. Nepřed pred okay. Jo, nemáš za, ho před Millerem. Okay. Za Millerom. To je asi jasné, ako to mám teraz, ale za mňa tretie miesto, Kevin. Ja viem, povieky si 11 plus 20. OK, Bruno dal viacej. OK. Já ja, ja to neberu. je to prostě fakt. Ale nepozerajme se na statistiky. Pozerajme se na Kevina celkovo ako na záložníka. On je prostě osmička, to není, že desiatka, OK, teraz tam nastupuje, ale je to osmička, která hraje v nejakom systéme. OK, ten systém je vynikajúci, ale Kevin De Bruyne je za mě ťažko da definovať pozíciu Millera, ale keď sa bavím o nejakých záložníkoch čisto, Miller je taký, že poloútočník, polozáložník, tak proste Kevin je najlepší záložník na svete. A mňa ještě štatistiky Bruna neopantali, je tam tých veľa golov z penalt a podobne. Samozrejme aj penaltu treba vedieť kopnúť, to nejako nedehonestujem, ale Kevin si za mňa za minulý rok Kdy se vrákl po tom zranění? I po tom všetkom. Prostě neexistuje za mě kreativnější futbalista a aktuálně ho stále radím jako nejlepšího hráča celé Premier League. Čiže já třetí místo Kevin. A to jsem jakože trošku je tak šokovaný, že ty jsi dal až do 13. Hele, takhle. Já, já to právě vysvětlím, proč ono pro mě. Já souhlasím s tím, že Kevin je nejlepší záložník na světě. Jednoznačně. Ale pokud mám hodnotit jenom minulou sezónu, tak Bruna jsem dal výš kvůli tomu. Že prostě United. Víš, vem si, v jaký pozici prostě byli United. A to byl i ten impact na ten tým. Prostě to je Ako úplně. to, to ano, to, já s tím a, souhlasím. A, proč, a za Millera to bych ani neuvažoval, že bych ho dal za Millera, protože tam prostě jako Miller vyhrál, měl jednak lepší čísla, ale hlavně vyhrál treble. To je úplný úlet. Kevin prostě bez trofeje, že jo? Ano, a br já to byl, že to nemám za. Uh, ne, já, za já neříkám, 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 ale jenom to je ten můj důvod, proč jakoby. Uh, mm. Proč to mám takhle? No. Já, ja, jsem ja jsem u na oceně to, že OK, statistikami máme tu lepších hráčov, ano, mm. máme, ale prostě je to osmička, tvorivý hráč, ano, vím, aj kým máme Ale to není ale osmička. Vím si, že často hraje Rodri s Gindoganem. A keba? Teraz, to jsem povedal, že vlastně aj hraje teraz ofenzivního záložníka, ale aj tak za mě Kevin mm. prostě top, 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 úplný, úplný strop futbalista. Že za mě prvá peťka jakože jednoznačně. Já jsem čekal, že ho mě prvé po popravdě. To že ho dáš mm. až na trinářku, to jsem fakt nečekal. Jako to jsem asi uletěl, když na to teďka jako koukám, ale, ale určitě bych ho dal jako za, za Bruna, že asi, asi když mm. já, o pár míst bych ho asi dal víš, ale top 5 určitě určitě za mě jako ne, skrz to, že prostě trofeje, neměl tam žádný trofeje A je na pravda. jeho postu tam byli dva hráči s lepšíma číslama. To je pravda, ako ja súhlasím, že trofej nemal, aj že tie čísla možno neboli top, respektíve oni boli top, ale že <laughs> to boli aj hráči, že, ktorí mali lepšie. Áno, mm. kľudne, hádaj, se so mnou Kevin 11 plus 20, Premier League, proste najtežšia súťaž na svete, najlepší záložník na svete, asi tak. Tretie město. Okay. miesto. Okay. Dvojku. a teraz ideme dvojku a tu je spomínaný náš funny týpek Tomik Miller, ktorý mám ja na druhom místě. Mm. A opět, prostě nikdy by som nepovedal, že já, ja, kterému já ja se priznám, mě sa Millerov herný štýl nikdy nepáčil, ani se mi nepáči. Já ja prostě nevím, kde ho máš postavit pro na tom jířisku. Je to taky ani záložník, ani útočník, prostě nevím, čo s ním. Do můjho nějakého ideálného systému prakticky nepoužitelný futbalista, ano, ale prostě to, čo on dokázal pod flikom 18 plus 23, kámo, to je brutál a za mňa k tomu aj to trebol, prostě Tomik Miller, druhé miesto. A ty si o něm už vlastne veľa povedal, ja som sa k tomu nejako ešte pridal. prostě hráč, který musí být za tento rok ocenený. Mimochodom, mimochodom, my dávame Millera. Ty si ho dal na koľké tretie? Uh, jo, na třetím mám. Na třetí Ty si ho dal na tretie, já ja ho dávam na druhé a on ani nie je v nominácii The Best. To je úplný výsmech. V jedenáctke, to je totálna hamba a výsmech akože Millerovi. Samozřejmě, já ja teraz to nebudu hádat, že aký je náš názor, a aký je ich, ale nedať Millera čo i len do tej top 11. -ky. To je totálny, totálny totální vísmech, prostě dá sa povedať celému futbalu. Já hmm. Ja, ja nevravím, že naše názory jsou vždy úplně top aj všetko, ale nedať ho do top 11, top 11. -ky. Už aj by mal být ten 11. Tak je to úplně jedno, ale vůbec hmm. ho tam nedať, to je akože nonsense, za mňa Tomik Miller druhý nejlepší futbalista minulého roka. A ty tam máš. Bam, bam, bam. Je to tak? Mám tam kluka, který ty s ním myslím na pátém místě. Je to tak? Viva Ronaldo. Je to tak? Viva Ronaldo. A, a proč ho mám víš? Jednak... A, to, že hrál v Juventusu, který za mě absolutně nefunguje. Souhlasím. A se zálohou, kterou on <laughs> musel hrát, jako sorry, ale s těmahle borsema hrát, to fakt jako není sranda. A dokázat s tímhle týmem nejen vyhrát titul, ale mít 34 zápasů, 35 gólů, 7 asistencí. To je za mě jako jako extrémně extrémně dobrý. No hodně. Takže co jakože že jako s klukama, jakože za tebou běhá rabiot, nevím, jestli hrál letos ještě Kedira v roce 2020 a, a další jako brav, kre, brav, kreativní brav. zabijáci, víš pra, pravý Bekati tam utíká Danilo. Jo, letuš, letos už hraje Stopera a berem celý rok 2020, jo, prostě tam jako tam prostě není nikdo v ofenzívě není nikdo, tam jediný Dybala byl fotbalista, se kterým si mohl nahrát V minulém roku Ale v minulém, <laughs> v minulém, ještě v minulém roce A to roce. sezóně, pardon, tak Lepší. Takhle, v minulé sezóně, tak Ale i, i, reálně, proč jsem, já jsem Ronaldo měl nejdřív na čtvrtém místě Měl jsem před ním Millera s Kimichem. Pak jsem, pak jsem to prohodil, posunul jsem ho na druhý Teďka zpětně bych ho dal na třetí Ronalda a Micha na druhý mm -hmm ale prostě jsem neviděl ty statistiky Kimicha, jak jsem říkal, ale, ale, prostě Ronaldo měl takovej takový vliv zase jakoby na ten Juventus, že za mě by absolutně neměli šanci vyhrát titul bez něj, ale že no chance, absolutně. A letos zase jsou úplně v hovnech, ale jediný, kdo tam dá, no protože Marata taky dává góly. ale zase to tahá Ronaldo prostě. Sůlaz. Takže, takže za, za mě možná lidi ho budou mít níž, protože už nemá jako takový hype a od Ronalda si čekáte podobně jako od Messiho víc než od ostatních fotbalistů, ale pořád pořád prostě to je jako brutál, brutální přínos, brutální čísla, zároveň i prostě s ním ty ostatní. Vedle něj i hráči jako, jako Kedera Rabiot, Bernardesky a tak dále vypadá jako, jako docela šikovný kluci. <laughs> okay. Víš, že si třeba dokážou připsat i nějakou tu asistenci, protože to na hru Ronaldo to prostě zadá, A teraz můžeme asi společně vyhlásit prvé město, myslím, že tam nějaké... Tak počkej, vykřičíme, vy, vy vy to jak gol, ty dáš jméno, já není. <laughs> Takže... Poď. Prvé město, ano. Počkej, počkej, ne, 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 emoce, emoce, střelili jsme z gol 93. minuta. <laughs> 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 Takže prvé město, Robert Lewandowski! Robert Zlo... Lewandowski! Moc <laughs> <Bol> dlouhý, <laughs> ale Robert Lewandowski zaslužený na prvom místě. 36 zápasov, 40 gólov a 15 asistencí. Nejvíc kanadských bodov. V celom roku 3 trofeje, jakože treble, respektive aj ty super pohary do toho, prostě čo víc. Lewandowski je zaslúžený najlepší futbalista na svete za tento rok. Prečo mu nedajú zlatú loptu, respektíve prečo to zrušili, nevieme. Těžko Ťažko povedať. Levandovský zaslúžene najlepší hráč tohto roka. A aj keď sme sa nezhodli vlastne na žiadnom mene, respektíve na žiadnom umiestnení, tak som rád, ano. že aspoň sme sa zhodli na tom Levandovskom. No jo, to je hustý, my jsme si vlastně žádný umístění nezhodli. Ne, mali ta... 12 to bylo hodně blízko, 12.11., no. 12 11 mm. A vlastně i ta první pečka šedská byla podobná. podobná. Akura ty si toho Kevina ustrelil a to je vlastně asi tak všechno, že toho Kevina jsme měli ustrelného. Jo, já ja, ja tam mám Kimicha a ty tam máš Kevina mm. v těchto 5, jinak jí má vlastně stejno mm, Čili to asi, myslím, že na té první pečce se shodne i většina našich fanoušiků a už ako to tam dáte to už je těžko povedať. Je to yes. prostě Jenom jenom měl jsem takhle to umístění, ale jenom pro finál ještě vím, že jsem to tam neměl, ale moje jako finální umístění ještě trošku po tom, co jsme si to, tak první Lewandowski, druhý Kimich, třetí Ronaldo, čtvrtý Miller moje top čtyřka jenom takhle. Mm -hmm. A pátý, pátý, pátý To mesi. jsem se chtěl vlastně, vlastně opýtat, že či by si urobil potom, potom nějaké změny, že se to tak bavíme a kecáme. Já souhlasím, že toho Kimicha bychom prehodnotil, určitě bychom ho dal teda vyššie. Mm -hmm. A mm -hmm. toho Zlatana, kurva, to ľutujem strašně. Kámo, a, a já stoprocentně Mbappého. U mě by byl Mbappé teďka, potom, co jsem viděl ty čísla, tak by byl v top ten. Mm -hmm. Asi. Na Buď v top ten, nebo lehce buď jo, on by byl někde 10 až 12 by byl u mě Mbappé, ale já jsem fakt neviděl jeho čísla, respektive měl jsem čísla bez pohárů, to znamená, že jsem měl o 10 gólů u něj méně. Mám u něj 31 bodů a on měl 41. Takže pro toho mám až 20. jinak by byl 100 pro výš, no, to, to jako sorry mm. za toho Mbappého, to jsem jako dojebal. Ale jinak, jinak asi žádnou změnu bych nedělal, jediný ten Kimich, že by ho posunul na druhý místo, protože zase neviděl jsem ty čísla. A ale jo, můj fuck up, měl jsem si to pořádně zkontrolovat, mm. takže, takže tak. Dobrý, hele, dejte nám už do komentářů vidět, jestli byste chtěli něco podobného. A klidně i napište, co podobného byste chtěli. Nějaký nápad na podobný Vilko versus Práža. A uh, videa, lomeno spíš teda podcasty, protože klasicky to má za hodinu určitě, ne? No, hodinu 12, tady vybíráme zlatý míč, klasika. A no, prostě, prostě tak, takže napište do komentářů, co byste, co byste, takhle, jednak vaší top 20, zároveň s kým se víc zhodujete. Nemusíte na všech jménech, ale napište buď Vilko nebo Práža, s kým se zhodujete víc. No a zároveň budu rád, když nám do komentářů napíšete nějaký nápady, co bychom třeba mohli udělat nějaký versus proti sobě, co by byl zajímavý podcast, co bychom takhle mohli pokecat, rozebrat. Myslím si, že taky zajímavý osvěžení oproti těm jako klasickým, kdy rozebíráme ten tým, berem tam taktiku a tak dále. Je to zase něco úplně jako jinýho. Souhlasím. Takže tak. Tak jo, pro dnešek je to všechno. Dejte like, odběr, zvoneček, komentujte. A my se vidíme zase příště. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čau tě.